Takže čau, já jsem Sandra, vítám vás u 24. dílu z Farming Simulator 17. A dneska teda dosekáme to pole a uvidíme, co teda dál. Ale teďka teda, já ho teda vysypu a jak budeme sekat, tak vám, nebo sklízet, tak vám teda ještě něco řeknu. No, takže teda už teda hodně dlouho teda nevyšlo žádný video, nebo aspoň moje ne, protože teďka prostě na to nebyl nějak čas, nebo to. Jsem to nebudu nějak vysvětlovat, jenom bych si teda chtěl nějak omluvit za to a to. Ale už se asi teda vrhnu na to, na ty farmingy. Asi naplníme, to tak vypadá. Jo. Takže to odvezem, ale nejdřív teda dáme skrze ten kombajn. Jsem čekal. Tak, takže to teda odvezem, ale jen teda jestli do sila nebo rovnou do toho. Jo, teďka teda musím zeslabit. Se omlouvám. Ale asi to teda odvezem zatím do sila. A teďka teda se můžete teda těšit aj na nějaký videa sci-fi s Matesem. Takže si myslím, že to bude dobré. A už jsem teda ani jako farmingy moc dlouho nehrál. Nebo se takhle, už jsem farming teda jako dlouho nehrál, takže jako vím, jak se to ovládá, ale to takový, že to. Co tady vůbec máme? Jo, řepku. A tenhle díl bych určitě udělal, aby měl tak 20 minut asi. No a jinak teda asi nejo, nic bych vám nějak tak říkal teďka, takže asi to oknu. A teda co mám ještě teda nějak tak v plánu do budoucna, tak jste jako koupit tady to po 24. A nějak tak začít pomalu brambory. Což by taky mohlo být si myslím nějak jako zajímavý. Ty mám teda taky vyrostlý pole. Tam vzadu teda nemáme nic zatím. Tak, vysypem to. Zatím se teda podívám, jak jsme na tom se silem. No, kukuřice máme teďka nejvíc. Jo, a teda přišel nový update, jak vidím. Je tam nějaký bambus. Nebo co to je, to vím, že tady nebylo. Takže nevím, co to je. Asi se podíváme do obchodu, jestli na to je nějaká sázečka nebo něco takového. Nebo jako, že by ne. Nevím teďka. Ale tak asi, já jako nevím. Jak jsem to dlouho nehrál, tak asi jsem spíš zapomněl. Takže já to ještě nějak zjistím do příště a jestli jsem to nějak řekl špatně, nebo tak se teda omlouvám. Když to jsem nechtěl. Tam zase dojedem, vysypem ten kombajn a už teda budeme sklízet sami.
Ale ještě se možná podíváme na krávy, takže... Si mají všeho dost. A jinak teda asi... Jo. A možná teda... No asi. Nebudu vám teďka nějak říkat, takže bych... Můžete teda vidět, jak jsem tady dlouho nedal, protože vůbec teda nevím, jako, co mám říkat. Takže se omlouvám. No, tak to bude za chvíli posekaný. Sklízený, já nevím, proč říkám. Posekaný a sekera tak. Tak zatím se teda podíváme, jak jsou na tom ty krávy. Tady krávy, co nemají. Mají jinak uklizeno, jinak mají všecko. Tak jim teda asi zatím uklidíme. Točíme se, už teda vezmeme zpátky. Já jsem to nevzal. Už, jo. Takže tady trochu. Tak zjedem to teda ještě sypat semka. Tady mám teda ještě traktor. Jo, už tam teda nějakou tu trávu mají. Kolik vůbec máme těch krav? 12. To je v pohodě, ale ještě nám teda vůbec nevydělává, nebo skoro vůbec. Tak, krávy teda si můžeme nechat zatím a jdem teda sklízet. Jako už jsem se na to docela těšil, na ty farmingy, na to natáčení, to vám teda musím říct, jako poslední dobou mě docela bavili, takže asi tak. Teda ještě schůdáme toho pracovníka a podíváme se teda, kolik bude stát ty na ty brambory to vybavení. Teďka kde to je, tady. Takže sázečka nějaká větší. Už je moc. Ne, no, takže tady ta 61 tisíc, čím se to dá vlastně to sklízet, to taky teďka nevím. Jo, tady. To ne, takže asi toto, no. Takže nějaký, no to máme vlastně, ale určitě bych chtěl teda nějaký peníze do zásoby, takže uvidíme, za jak dlouho s tím začneme, ale asi bych s tím nezačínal nějak úplně jako to, tak za 5 dílů asi. A potom asi semka zasadíme. Viděl bych to tak na asi pšenku. Balíky teda teďka nepotřebujeme, ani teďka teda dělat nechci, takže balíky ne. A ještě máme aj dost. Takže ty ani nepotřebujeme. Takže to teda doděláme, zavezem si to teda na farmu zpátky všechno. Nebo ten kombajn.
A asi začneme aj dneska sklízet. To se máme zasazit, nevím, co tam máme teďka. Takže to začneme, jestli to nedoděláme, tak to doděláme buď příště, nebo to dodělám za kamerou, ale to asi ne. Že jsem říkal, že tam nechci jako dělat nic za kamerou. Teď už teda všechno natáčet. Tak to vypadá ještě tak na tak dvakrát tam a jednou zpátky. Už to bude teda plný. Tak točíme se. Bože, byste to zvládli na jednu? A to asi. No. Ne. To nedáme. Byla tam fakt hodně málo. Ale tak to je jedno. Tak, jsme plní. No, tak se mu nechceme, jestli tak přepneme. Zajedeme tam s tím. Třeba teda ještě nějakou sát. Jo, to možná. Tímhle to vlastně nemusíme ani kupovat tu zadačku, protože ho máme tady. Takže to je v pohodě, takže nám stačí nějakých těch 100, 121 tisíc. Aha. To bohužel nejde, takže to musím udělat tak, že musíme vystoupit, obejít to. Tak. Ještě musíme popojet. Tak, necháme se tam vysypat. Dobře, že jsem zase zasadil něco sluneční, co sem zasadíme, asi. To by mohlo být dobrý. Ještě to furt sype? No, ještě jo. Tak. Tak. No, takže z toho bude mít docela dost té, jako kukuřice. Tak, hajdem. Zapneme ten. Automat, ne automat. No. Jo, tempomat. Skoro budem. Tady teda i kultivátor vidím, takže se hnedka dáme skultivovat. No, asi můžeme, a tady dám pracovníka, co dělá? Tfu. Dělá. To asi vypnem. Zkusíme to ještě jednou. Už? Co dělá? Tak tady ne, tak to asi tak to teda budeme muset udělat sami, nevím proč. Nevím, co mu je. A tady tu poslední, tady tu tenkou. Tak to nechám teda dělat pracovníka, jestli to udělá a my se rozejedeme pro traktor. Nebo my se dovezeme traktor, který máme tam teda u těch krav. Už. Aha, on to asi nechce udělat, nebo co. Tak se zkusme otočit, jestli to teda udělá.
Ne, on to prostě už neudělá, no. No tak nic. Ne. Bohužel. Musíme sami. A dneska už bych to asi viděl, že už teda asi nepovezeme ani ten kombajn na tu farmu. Jen teda to doděláme, dáme teda kultivovat to pole a vezeme si možná ten traktor s tou vlečkou. Aspoň. Kousek. Ale přece mě to jako moc nebaví, jak to jede pomalu. Tady se teďka musím teda vyhnout. Ježička, jsem to do toho naboural. Tak, tady to vysypem. S tím teda, jo, tady tenhle traktor jsem myslel, to je Lamborghini. Ten já docela rychle jako oproti tomu. Tak, zacouváme k tomu. Tak, napojíme. Aha, prostě nejde vyjet. Dobrý už. A asi aby jsme, nebo to začneme dělat od tema. Já už jsem si teda tu slunečnici. Jo počkej, ono to sází a kultivuje. Teďka nevím jako jestli to je kultivátor. Ale myslím, že ne, takže tak prej nic, zase další fail. No, tak to je jedno. Já už teda tady dneska ukončím, takže už teda na vás ještě dalšího dílu a čau.